Jo, je mi úplně uprdele, že Bora bude dělat víc, že opticky vyhraje. To nehraje roli. Hraje roli, že to blokuješ a že vracíš údery. Tak, rozvrnej si síly, jo? Tak, hezky. Hanko, i Lucko, obě nohy trošku blíž, jo? Že Lucka, protože tlačí, má trošku víc od sebe, chápu. Zabalená, nic nedostaneš. Všechno jde do ruky. A Hanka hledá to místo, jo? Já tam vidím, že je mezi rukama uprostřed břicha. Hezky, hodně do strany. Rychlá, jo? Nechci, aby vzdávala bomby, ale rychlost je 100%. Ano, ale došáhnu na ní, Lucie, jo? Hezký pokus to byl, blbý je, když všechny údery jdou do vzduchu. Aspoň do klidu. Dlouhý zajímavý. Tak. A zavolená. Minuta v hajzlu. Tak a pak co jí dělo, Lucie? No, hezký ten. A zase. Jo? Jak už zautočí moc, tak pak se musíš vrátit. Spíš na druhou stranu, a ti narazeš ano, na ten zadní nápad. A Lucka střídá, skorej vrch. Tak, když nevíš, kam jí zasáhnout, vždycky jí vyšší břicho, Lucko. Zabalená. Hledej to skulinku někde, Lucie. Hanka může určitě trošičku přidat, jo? Zase to není úplně moc lepší. Nechci, abyste zabíjeli, ale ať to není úplně sranda. Hezky, obě. Lucka to neměla. Chytat ten úder. Vidět si chytím, Haně, otočím.